Systém Easy Park Assist způsobí revoluci v parkování. Tento systém dokáže nalézt volné místo mezi dvěma vozidly, zaparkovat do něj nový Renault Clio a vyvést vozidlo z podélného parkovacího místa místo vás. Pokud chcete zaparkovat, stačí systém aktivovat tlačítkem P a postupovat dle pokynů na obrazovce. Musíte jet rychlosti nižší než 30 km za hodinu. Zapněte ukazatel směru jízdy na té straně, na kterou chcete zaparkovat. Systém vyhledává volné místo pomocí snímačů v předním a zadním nárazníku, i když funkce není aktivována. To vám umožňuje stisknout aktivační tlačítko opožděně. Pokud naleznete volné místo na opačné straně vozovky, zapněte ukazatel směru jízdy na opačné straně a systém vyhledávání přizpůsobí. Můžete si zvolit tři typy manévru. Podélný, do vyhrazeného místa a šikmý. Tyto manévry jsou k dispozici pouze tehdy, pokud systém Easy Park Assist detekuje jiná vozidla. Nelze ji tedy použít na prázdném parkovišti, protože nesnímá vodorovné dopravní značení. Jakmile je zjištěno volné místo, zobrazí se na multifunkční obrazovce prostřednictvím malého písmene P. Pomalu popojíždějte vpřed, dokud se nezobrazí hlášení stop a nezazní zvukový signál. Parkovací místo se poté na obrazovce označí velkým písmenem P. Systém je připraven na provedení manévru. Zastavte vozidlo a zahřaďte zpětný chod. Na přístrojové desce se rozsvítí kontrolka se symbolem volantu a kontrolka P za doprovodu zvukového signálu. Nyní pusťte volant a postupujte podle pokynů na obrazovce. Ovládáte pouze řadící páku a pedály. Vozidlo zaparkuje pomocí postupného manévrování ve směru vpřed a vzad. Rychlost nesmí překročit 7 km za hodinu. Systém samovolně manévruje volantem. Po skončení podélného parkovacího manévru kontrolka zasne a zazní zvukový signál. Je to velmi jednoduché. Pokud máte tento prvek výbavy, bude se během parkovacího manévru na obrazovce systému Easy Link zobrazovat pohled couvací kamery a režim 360 stupňů kamera. Výjezd z podélného parkovacího místa je stejně snadný. Stiskněte spínač. Vyberte příslušné schéma na obrazovce a zapněte ukazatel směru jízdy na straně, na kterou chcete vjet. Stiskněte dlouze spínač asi na 2 sekundy na spínači. Na přístrojové desce se rozsvítí kontrolka P, doprovázená zvukovým signálem. Nemanipulujte s volantem a provádějte postupné manévry směrem vpřed a vzad. Manipulujte pouze řadící pákou a pedály. Jakmile opustíte parkovací místo, systém vám zasnutím kontrolky na přístrojové desce a zvukovým signálem oznámí, že manévr skončil. Nyní musíte převzít řízení volantem. Uvědomte si také, že toto je pomocný systém a že nesmí za žádných okolností nahradit trvalou pozornost vás jako řidiče. Vždy pohledem kontrolujte, zda na navrhovaném parkovacím místě nejsou nějaké překážky. Systém někdy nezaznamená předměty nacházející se v mrtvém úhlu snímačů. Během fází parkovacího manévru se volant někdy otáčí rychle a proto skrz něj neprostrkujte ruce a nedovolte, aby bylo jeho otáčení blokováno. Kdykoliv však můžete parkovací manévr pozastavit a převzít řízením podržením volantu nebo stiskem tlačítka P. Také si uvědomte, že systém nefunguje při zapojeném přívěsu. Nyní znáte veškeré výhody systému Easy Park Assist, který slouží k pohodlnému parkování a tím vám usnadňuje život. Šťastnou jízdu novým Renaultem Clio.